samém srdci Národního parku můžeme obdivovat scenérii dvou do sebe zaklesnutých ostrožen rakouského Umlaufu a moravského Ostrohu. Právě na něm nechal moravský markrabě Jan Jindřich ve 14. století zbudovat unikátní gotické dvojhradí Nového Hrádku. Od dobytí švédskými vojsky v roce 1645, tedy více než 300 roků, srůstá tato stavba s přírodou. Vznik unikátních teplomilných společenstev a výskyt významných rostlinných a živočišných druhů umožnilo právě dlouhodobé, několik set let trvající odlesnění svahu pod hradem a vápník obsažený v maltě zdiva. Na jaře se stěny hradu rozáří žlutými girlandami tařice skalní. Na nádvoří najdeme kriticky ohroženou teplomilnou zápaličku největší. Na stinných zdech se vyskytují vzácné kapradiny, jako například slezeník červený zakřivený. Na Novém Hrádku žije populace ještěrky zelené, bohatá květenství žebřice pyrenejské lákají několik druhů zlatohlávků, brouky dlouhou úzce, ploštici kněžici páskovanou a množství druhů blanokřídlého i dvoukřídlého hmyzu. Zřícenina je zejména v létě hojně navštěvována několika druhy netopírů, které zastihneme odpočívat ve sklepních prostorách a puklinách podloží svorové skály. V osidlování zříceniny jednotlivými druhy rostlin a živočichů a v dynamice jejího pohlcování vegetací můžeme číst jako v terénní učebnici ekologie.